Vážení přátelé, dobrý den, je čtvrtek uh, a vítám vás u dalšího dílu podcastu Automotosvět Adam Eliáše. Dneska tady mám speciální hosta, já to asi říkám po každý, takže, takže je to speciální host po každý, ale dneska je tady pravidelný účastník MotoGP, uh, který jel už poprvé v roce 2002 na divokou kartu v Brně, trojnásobný držitel zlatých řídítek a pořád ještě nejúspěšnější český jezdec MotoGP, uh, provozovatel vlastní motoškoly, nevím co ještě dál, Lukáš Pešek. Ahoj. Ahoj, čau. Lukáši, jsem moc rád, že jsi přišel. Na co všechno jsem zapomněl v tom, v tom výčtu uh, těch věcí? Kdyby ses dokázal ještě dopředstavit sám ty, no, tak asi tam ještě pár věcí je, ale uh, nechám ti čas do příště, třeba na to přijdeš. Já se nerad <laughs> takhle prezentuju sám. OK. Uh, Nedáme to, abych se nezeptal, protože. My jsme v této podivné době vyčerpali všechny předtočené díly a jsi asi jediný, který ho natáčíme. Dneska je úterý a hned ve čtvrtek půjdeš, půjdeš do vysílání. Jak se máš v tuto divnou, divnou dobu? E, paradoxně mám se celkem, celkem fajn. Samozřejmě ta doba je divná, že nemůžeme dělat spousty věcí, ale zase o to víc času můžeme trávit s rodinama, takže e, je to něco za něco a je to, je to taky fajn, takže nestěžuju si úplně. To je dobře, hlavně, že jsme zdraví. Uh, já asi hned od začátku toho podcastu půjdu asi i na ty tvoje začátky. Uh, já jsem všude vždycky čet a vždycky jsme to slyšeli u takový té naší generace těch mladých kluků, co jsme si tady říkali před vysíláním. Uh, začátek ve třech letech na motorce. To tak opravdu bylo, že si prostě už ve třech letech seděl na nějakým minibajku a... Uh, seděl jsem, je to pravda, samozřejmě začal jsem na motokrosové motorce. Uh i v těch třech letech, vlastně, když jsem začal, tak první den, když jsem se naučil jezdit, tak jsem hned spadnul a zlomil si v obě ruce jednu na dvakrát. Takže to byl takový můj začátek, trošku ostřejší. Ale potom se mi to zase celkem vyhejbalo, ty, ty úrazy, takže to bylo dobrý. A začal jsem, no, není to úplně pravidlo, že podle mě musí děti začít ve třech letech, ale táta chtěla, takže to tak bylo. A uh, dneska, když na to koukáš s odstupem, já jsem k tomu chtěl potom dojít později, ale už to na kous, uh, ten přístup Protože ať už jsem to tady řešil uh, s Jirkou Čepelákem, co se motokrosu týče, nebo prostě v motokárách, jsme se tady o tom bavili s Jirkou Kalistou a, a s Patrikem Hajkem. Uh, všichni se tak nějak jako trošku shodují uh, na tom věku, který je ten, kdy se to začíná lámat, nebo něco. Jak ty na to koukáš dneska, když ty si začínal v těch třech a říkáš, že se nemusí začínat úplně takhle brzo, myslíš, že na to existuje nějaký jako univerzální návod? Ne, neexistuje na to univerzální ná, návod. Já si myslím, že to je samozřejmě o jedincovi, jak je vyspělý a není vyspělej. Jsou děti, kterým třeba trvá díl, než se něco naučají. pak jsou zase jedinci, kterým to řeknete jednou a dej jim to. Takže je to podle mě kus odkusu a, a není pravidlo, že by se muselo začít ve třech letech, aby se to dotáhli do MotoGP. Hmm. A když se zeptám potom, co se té tý přípravy týče na tu, na tu motorku, když to tak řeknu, je něco, co sleduješ, nějaký vývoj nějakých trendů třeba v té přípravě za tu dobu, kdy si prostě ty začínal a teď je to úplně jinak? Nebo... Tak je, je to jiný, než to, než to bývávalo. Ta, ta generace, která je teď, je úplně jiná, než byla naše generace. E, přijde mi, že že s těma dětma se zachází nebo zachází se s nima trošku opatrnějš, za nás to bylo takový trošku tvrdší, jo, ne, ne, tak si dostal bombu. Dneska je to takový, <laughs> že uh, rodiče vlastně s dětma uh, komunikou o tom a snaží se na to jít úplně jinou cestou, než uh, rodiče jednali s náma. Je to takový, nejsem to úplně zastánce, ale samozřejmě snažím se hledat nějaký balans, když ty děti trénuji, aby to, aby, aby ten důraz tam byl, protože bez důrazu samozřejmě se to nikam neposouvá. Hmm. O, napadá mě ještě, když ty jsi, ty jsi z Prahy a v těch tvých začátcích uh, bylo to i to období, kdy uh, probíhaly takový ty minibajkový akademie, někde tuším v Hostivaři, nebo někde uh, Luboš Tenklů, něco takového dělal. Jsi taky z této skupiny? Uh, jsem, jsem tahle, sta... nebo takhle, já jsem začal na motokrosu, protože jo, jezdil jezdila motocross, říkal, takže ne? já jsem od tří do nějakých šesti jezdil jenom motocross mm -hmm. uh, a hrál jsem fotbal. A potom jsem se vlastně na, na silniční motorky jsem se dostal vlastně to, že, jak si říkal, v bráníku byla, byla, dráha, byly, byly minibajky, kde vlastně to, to dělal tenkrát Luboš Tenkl. A tam mi to poprvé půjčili, nic mi to začátku neříkalo, protože jsem byl bahňák a, a motocross byla jako větší adrenalin, větší zábava. Ale tak nějak jsem se v tom našel a a pak vlastně jsem do nějakých 13, 14 dělal všechny tyhle tři sporty, motocross, minibajky a, a fotbal na celkem vysoký úrovni. Mm -hmm, Čes byl poměrně vytížený mladík. 100% já jsem počítače a takovéhle věci, to, to, mě vůbec jako, to mě minulo, samozřejmě minuly mě i takový ty, ty party na sídlišti, kde vlastně děti chodili si hrát a to, tam jsem byl minimálně, já jsem spíš každý den měl nějaký trénink a, a, a žil jsem tím sportem. Jak se dá třeba skloubit v tomhletom příprava na motorku a, a příprava na fotbal, je to jako hodně rozdílný, nebo, nebo to bylo třeba v tom já, dětském věku? Já si myslím, že to není a že třeba do nějakých opravdu třeba deseti let je dobrý dělat více rozportu a být trošku všestranný, ne, ne nekoncentrovat se na jeden sport, což vidím dneska jako jednu, jednu z takových, nechci říkat chyb, ale možná, možná i to jsou chyby, protože potom ty děti ve 13 nebo ve 14, podle mě už jsou z toho úplně přejedený a, a, a už tam jdou, jak kdyby tam šli do práce a, hmm. a je to špatně, takže já i svým svěřencům, který, který pod sebou mám, doporučuji, aby dělali více do sportu a, a jsem názoru toho, že každý ten sport jim dá něco, co zase můžou použít v tom jiném sportu. Hmm. – uh to si nakous svý svěřence, to provozuješ motoškolu, nebo dá se to takhle nazvat, svůj tým, nebo jsou to, trošku mi to popiš, jaký to jsou ty, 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 ty oblasti, protože tam je asi sport, že jo? a pak Jasne. je tam nějaká bezpečnost. Asi. Za, začalo to, celá ta motoškola zašla tím, že vlastně jsme chtěli učit dospělí lidi trošku ovládání motorky, tak, aby to bylo bezpečnější, protože samozřejmě výdám hodně motorkářů, jak v provozu, tak na okruhu, a nebudeme si lhát, ta, ta kvalita toho vládání, ty motorky, tam opravdu je zřídka. Takže jsem se chtěl věnovat hlavně tomuhle. Tímto celé začalo, pak se na to nabalilo, nabalili velký okruhy. A až jsme došli k tomu, že uděláme i pro děti akademii, kterou vlastně já už jsem tenkrát začínal, dětskou akademii někde v roce 2013. Mm -hmm. To byla vyloženě opravdu první dětská akademie, kterou jsem tady tenkrát začal. Uh, pak. Uh, to začala ještě jiná akademie, která to prezentovala jako svoji myšlenku, takže jsem z toho jako odešel a, a, vrátil jsem se k tomu, až když jsem byl teda teď v plný síle a měl jsem na to čas, protože při tom závodění jsem neměl 100% čas, abych se tomu věnoval. A ten čas právě nastal dva roky zpátky, kde jsme otevřeli i dětskou akademii, která je vlastně o tom, že dáme dětem šanci, aby si vyzkoušeli vůbec tenhle sport a potom z toho poštu těch, těch závodníků nebo těch jezdců když tam vidíme nějaký talent a chceme ho rozvíjet dál, tak si ho přetáhneme do svého juniorského závodního týmu, který máme a s kterým objíždíme mistrovství republiky, mm -hmm. Evropy, teď už Itálie a v na profesionální úrovni. Takže máš takovou vlastní pyramidku generování, řeknu, od podhoubí až, až přes někoho, kdo vystrčí růžky, že by, že by to v sobě mohl mít. Vzniklo to takhle, z té situace se to, se to tak nějak samo sformovalo. Já vždycky říkám tak nějak, ale já zase, když se pak vrátím o x let zpátky, tak jsem tu myšlenku toho, že budu mít nějaký tým měl a ono se k tomu vždycky tak nějak dostanu takovou nějakou přirozenou cestou, že si pak řeknu, ty jolik tohle jsem vlastně chtěl. Takže je to tak, nacházíme si jedince, který u mě na motorce a potom, když ty rodiče o to mají zájem, tak je podporujeme dál, aby měli ten růst, který si myslíme, že je podle mě správný. Hmm, takže z, i, i z toho, co říkáš, to vlastně byla taková jako přirozenost, že bys ty svoje zkušenosti nabitý, vyježděný, upadaný, já nevím co všechno, chtěl prostě někam předávat dál v rámci takových věcí. 100%. Tak to byla celá myšlenka té motoškoly, že mi bylo, samozřejmě měl jsem myšlenky, že po, po konci kariéry půjdu dělat něco jiného, že už nechci vidět motorky, ale moc hmm. zlo mi to nevydrželo a, a pak a, jsem si vlastně uvědomil, že a, takové zkušenosti a tolik zkušeností vlastně ze všech různých kategorií po, po celém světě jako nemáme jen tak někdo a přišlo mi dobrý to předávat dál, ať už dospělým, anebo i těm dětem a dneska vidím, se mi to, dneska se mi to vrací strašně pozitivním duchu, že ať už ty dospělí přijdou, že jsem jim hodně pomohl, anebo vidím na těch dětech, kterých se posouvají raketově strašně nahoru a, a vidím, že jim ušetřím strašně moc času tím, co znám, než oni by na to přicházeli několik let. Opravdu jsi to takhle měl, jako když si končil, jsi říkal, nechci to vidět, takhle jako chvilku, takový no, jasně, odpol jasně, tomu. Jako nebudu říkat, že ne, samozřejmě, že jo, tak jsem to dělal 30 let, takže 30 let na motorce vás musí nějak poznamenat a, a posledních x let už tam jako člověk chodí jako do práce, takže je to, je to práce jako každá jiná a, a, jednou se jí přejíte, takže potom hmm. jsem si dal asi říct rok pauzu, a za ten rok, kde jsem vlastně chodil jenom po golfových hřištích a věnoval jsem se tomu, tak jsem si pak zase srovnal v hlavě, že by mě to jako bavilo a naplňovalo, ale z jiný pozice už. Hmm, rozumím. Uh, jak často se dostaneš na motorku sám řídit? No, to je takový paradox, že vlastně tím, jak jsem začal dělat tu školu a trénu, tak mi přijde, že na tým motor jsem častěji, č, častěji než když jsem sám závodil, takže uh, opravdu v letě jsem třeba pětkrát v týdnu na motorce. Hmm. A dá se to tak je to takhle, Je to, že jsi na motorce řeknu s těma zákazníky, který třeba učíš v tom provozu nebo jak, jak, jak s nima fungovat, tak tam je to asi pochopitelný, že, jo, že jedete na motorce. Nebo je to tak i v té sportovní přípravě, když to tak řeknu, že, že prostě musíš jako musí nastat tohle ukážu a ti to ukážu, jak se to dělá. Samozřejmě já jsem zastáncem toho ukázaná platí, hmm. protože pokud máš co ukázat, tak máš co předat což samozřejmě většina, většina motoškol, které tady dneska fungují, nemůže ukázat, protože to sami neumí. A, a je to dobrý a dost to funguje, protože samozřejmě vysvětlovat něco je fajn, ale když to tomu člověku neukážete, tak je to někdy složitý to vysvětlit, takže já to mám úplně stejně. Já, když se něco učím, tak pro mě je daleko jednodušší, když mi to 10 minut ten daný trenér ukáže, než když by mi to dvě hodiny vysvětloval. Hmm. A naučím se to daleko rychleji. Takže ano, ukázaná platí a, a, a jezdím v podstatě se svýma všema klientama, který mám. Hmm. Nebojíš se takhle v civilním provozu normálně někde hmm. jezdit mezi autařema? A mě tak nějak furt přijde, že v těch Čechách to jako neumíme ještě, ten úplný respekt, ať už to jsou cyklisti, nebo to jsou, nebo to jsou motorkáři, že jo, vzájemný na té silnici, nebo víš, a hodně lidí říká, že prostě pak jako na té motorce by si do toho civilního provozu, jakože je to vůbec neláka. Myslím si, že, že se to hodně, hodně zlepšilo, oproti tomu, jak to bývávalo, ale samozřejmě bezpečný to není, to si nebudeme lhát. Já za ten rok mám nespočet krizovek hmm. a troufám si říct, že kdybych neměl ty reakce a ty zkušenosti a to, že nezmatkuju uh, z toho sportu, který mám, tak podle mě už bych tady nebyl. Takže se vůbec nedivím, že lidi opravdu uh, bourají na motorkách v provozu a že, že umírají, protože to je mžik, to je mžik, který nečekáte a, a lidi by si to měli vědomat, že vlastně vždycky přijde něco, co nečekáte. Hmm. Já třeba uh, znám to víc, uh, řeknu z aut, tenhle ten coaching, takový ten individuální, že jo, nebo jak to mám říct, ať už jakýkoliv, který je takový jako strašně přeplněný, nevím, jak bych to řekl, takovýma Instagramovýma hvězdama, prostě koučema. Uh, jo, já nechci vůbec nikoho jmenovat nebo urážet, ale jako není tam ten řidičský základ a, a vlastně každý z takového kurzu odchází jako, jako s pocitem fantastického řidiče a pak potenciálně ale vyvolává ten problém na té silnici. Je to stejný i v těch motorkách, tohle je to takhle? Je to úplně úplně stejný, protože e, když se jako nad tím zamyslím, tak o, možná v Čechách e, máme když to přeženu 5-10 lidí, kteří si myslím, že na té motorce jako něco opravdu dokázali a, a mohli by to předávat dál, ale motoškou tady má bolo tak 30 hmm. a ty lidi vůbec třeba já ani neznám, což a spojuješ si to, je to pro tebe tak, že, že, že jako nikde jinde než na té závodní motorce prostě, nebo v tom, řeknu na té hraně, že jo, tý, tý mašiny prostě a toho člověka, seš, seš schopný jako ty data, informace, ty zkušenosti získat jako někde jinde? Asi no jako No to stoprocentně, je, to je bez debat, protože já když jedu na tom okruhu, tak je to všechno strašně tak rychlý a musím ještě reagovat na další závodníky, na situace, které tam jsou a, a ale přitom musím furt udržet to tempo rychlý, takže uh, to potom, já když jedu v tom provozu, tak mi to přijde, že stojím a přijde mi vlastně, že vnímám úplně všechno kolem. Takže mm -hmm. myslím si, že čím profesionálně, čím rychleji ten člověk dokáže na tom okruhu jet, tak uh, ty věci musí na sebe daleko precizněji navazovat a potom v tom provozu je to, je to o to jednodušší. Takže stoprocentně to vnímám takhle, jak, jak říkáš. Mm. Uh, když se vrátím zpátky uh, k té tvý závodní kariéře, v okamžiku, kdy jsi začal, řeknu, koketovat ty vstupy 125, MotoGP, uh, já vždycky neřeším teď jako tu techniku nebo prostě tu jízdu, protože mě to tak nějak přijde, že to je jako v OK, prostě někde v extralize nebo v NHL, tam ty kluci prostě všichni umějí je dobře, že jo. Tak Ale jasně. přijde mi to prostě jako úplně neuvěřitelný na hlavu, jako na, na, na psychiku nebo na tyhle ty věci. Měl si s tím letím jako nějaký, jak se člověk s tím srovná, když tam poprvé stojí v tom hukotě, hukotu prostě někde v Brně a nějaký tlak takový hmm. okolní. No, já nevím, jak to mají ostatní moc. Samozřejmě, každý to má jinak, to ale já čím, čím větší stres a čím větší tlak mám, tak tím lepší výkony podávám. A mám to i normálně v životě. Mám prostě Když na mě je tlak, tak funguju. Hmm. Já když nemám tlak, tak nefunguju. Takže pro mě to bylo dobrý. A čím větší tlak byla, a třeba když jsme přijeli do Brna a ten tlak byl enormní, tak. Já o to víc jsem si tak nějak jako věřila, tak mě to jako bavilo víc, že jsem věděl, že ty výsledky prostě nějak budou. Hmm. Myslím, že to je něco třeba jako i soubor těch vlastností je něco, co potom jako rozhoduje v těch velkých závodech prostě o tom, kdo je ten velký a malý jezdec. Já řeknu. jsem přesvědčený o tom, že určitě jo, protože jezdců, i českých jezdců, když to teď vemu na českých jezdce, českých jezdců Výborných máme, máme hodně, hmm. uh, ale ne všichni mají na to hlavu. Takže já znám spoustu jezdců, kteří jsou fantastický na tréninku, před, předvádějí takový výkony, že by to bylo normálně na svět, ale pak přijdou na start a uh, jsou pod tlakem a nepředvedou z toho ani 70 Takže určitě tato vlastnost si myslím je důležitá k tomu, aby aby ten jedinec podával uh, dobrý výsledky na nejvyšší úrovni. Hmm když vezmu takový ten tvůj velký přechod, ten zlom, ty roky 2006, 2007, že jo, tam padat nějaký ty kvaldy a, a, pak ta Šanghaj, že vyhraná první a, a Brno ten samý rok vlastně. Uh, pozoruješ něco, že, že, že by jako do té doby předtím, když si jezdil a všichni říkali, hele, o té televize, že jo, jak jsme všichni odborníci, že jde se moto tak jsme odborníci na motorky a říkají, podívej, ten pešek, prostě to je zase jako bída a pak najednou se to jako změnilo a bylo to úplně jako kdyby tím rokem střih a, a najednou to byl jiný Lukáš. Byl, byl tam něco takového? Technika nebo si dorost prostě? Nebo čím to bylo? Ne, byla... Samozřejmě jezdet s každým rokem dorůstá, ale byla to hlavně technika, protože ty roky předtím, v podstatě od roku 2004, kdy jsem měl na nekonkurenční motorce a, a dokázal jsem i nakukovat do té desítky občas. Samozřejmě pak z toho plynuly pády, protože ta motorka na to úplně neměla. Já jsem taky nebyl ještě vyjetej tak pak jsem podepsal na tři roky vlastně tovární, tovární derby, kde 2005 jsme dostali motorku, která, která, byla úplně odlišná od těch všech, byl to píceme prototyp a, a, v té chvíli se spojila, spojilo derby z aprílí pod, pod Piaggio Group a lidi z Aprilie začali přenášet myšlenky na motorku derby a začali tam dávat jiný karburátory, který měli jiný usazení, netek tam správně benzín, takže já jsem třeba v té sezóně 13 krát 14 zadřel motor. Hm. Jo, takže tam byly takové věci, ale na konci toho roku 2005 tam jsme zajeli taky nějaký výsledky, si si, matně nějaký dobrý kvalifikace, ale ta motorka nedojela, tak vedení rozhodlo, že tuhle motorku vyřadějí a dají nám víceméně tovární, tovární apríli, jenom přebarvenou do, do derby barev a tam byl ten zlom, že já jsem najednou dostal motorku, která která, která, fungovala a já jel stejně jako předtím, ale jel jsem prostě rychlejš, úplně jednodušejíc. Takže když pak vemu rok 2006, kde už jsme tyhle ty motorky měli, tak tam byly taky dobrý výsledky, taky už tam, myslím, byly nějaký, nějaký pódium a to, ale tam jsem na to nebyl ještě dost vyzrálej, abych to dokázal proměnit tak jako o rok později, kde už jsem hmm. si opravdu věřila, a měl jsem to sebevědomí, že to tam prostě bude padat. A pak, když si v Brně stál na tom pódiu 2007, kde naposled stál Staša někde v roce 70. letech, nějakých 71. nebo něco takového, tak to asi musel být silný, ne? Bylo to super, bylo to super, ale nebylo to zdaleka tak silný, jak si jako všichni myslejí. Mm -hmm. pro, mě, pro mě ten sport byl to, že jsem si vlastně splňoval ty mety, který jsem si v sobě jako stanovil a jakmile jsem si ji splnil, tak pro mě, pro mě to skončilo. Já jsem neměl to, že teď je to, to je ono a to je bomba. Já jsem měl jsem jako něco dál další dál, něco dál. Samozřejmě tu nejvyšší metu, kterou jsem měl, jsem nikdy nedokázal. Mistr světa jsem prostě nebyl. I když bylo kousek a vím, že jsem si to prohrál sám. Hmm. Ale, ale jinak tyhle mety, tyhle pódy a to vítězství, tak to si možná uvědomuju až teď, čím jsem starší a koukám se na to zpětně že to vlastně byl super výsledek a, a jsem samozřejmě rád, i vnitřně mě to uspokuje, že jsem to dokázal. Hmm. A když teda by si vzal nějaký highlight celý té kariéry, anebo i té činnosti, to, čemu se věnuješ teď, tak co by si vypích? Já bych asi nic nevypích, protože mně to přijde, že jedno souvisí s druhým a že to tak navazuje a, a v podstatě mám to štěstí, že můžu pořád dělat to, co mám rád a, a to mě baví jako přemýšlím nad tím, nedokážu to vůbec jakoby posoudit, když se přechází mezi jednotlivými kategoriemi teď uh, jedovatý dvou takty, že jo, 125, -ky, 250, -ky. jaký to je třeba skok, jako, nebo byl tehdy, protože teď už to jako nikdo nezažije, že jo? Ale, ale přechod prostě třeba v této kategorii, který člověk si zase, který se tomu nevěnuje, like, že jak si řeknete, pár kubických centimetrů že jo? A, a nějakých okolností kolem. Ale... Je, to, je to velký skok, tak máte z 50, já nevím, 5, 6 koní, najednou máte 100 koní, ale nemáte, máte vlastně 100 koní, 100 kilo. Předtím to bylo bych nekecal, 70 kg na 56 koní, takže ten poměr se trošku jako mění. Ale zase není to pro závodníka, který by měl nějaký kvality, tak to není takovej skok. Mm -hmm. Sednete na to a jedete v rámci možností rychle. Samozřejmě v rámci možností jedete rychle, takže třeba dostanete dvě vteřiny nebo dvě a půl vteřiny od toho prvního, který v té kategorii ten rok vyhrál ale postupně se zase dostanete na tu třeba do té vteřiny, pak už záleží, jakou máte motorku a, a, a další okolnosti. Ale pro mě, pro mě, to nikdy jako velký problém nebyl skočit z motorky na motorku. Jsem celkem jako rychle, rychle se adaptuju. Hmm. A když v, srovnáš ten rozdíl jako je dvou tak, čtyř tak prostě třeba jako musíš nad tím přemýšlet nebo přemýšlet nad tím někdy tak, že tohle mi vyhovuje víc nebo ne, nebo míň? Dá se říct, že díky těm čtyř taktům, tam jsem jako utrpěl. Tam jsem se... Uh, Nevím, jestli nedokázal tak rychle adaptovat, ale spíš to, co jsem vlastně celý život piloval a, a byl jsem v tom dobrý, proto jsem ty výsledky měl, tak to se na tom štěrtaktu vlastně neaplikovalo. A najednou to pole těch výjimečných dvou taktářů a těch takových jako normálních dvou taktářů se slilo dohromady, protože ten štěrtakt jim najednou dal tu možnost, že vlastně oni nemusí tu zatáčku tak rychle, nemusí udržet ty otáčky hmm. a, a zjednodušilo to. Že vlastně ty rozdíly uh, se slily dohromady a už to nebylo takový. Takže tam si myslím, že se mi to trošku ublížilo uh, v nějaký další kariéře a vývoji. A když bych to měl potom hodnotit, tak vlastně na tom čtyřtaktu jsem se pořádně naučil, že to vezmu někde až uh, opravdu třeba po pěti, šesti letech, že můžu hmm. říct, že vlastně ten tak jsem začal ovládat. Hmm až předtím vlastně jezdil kolik let, že jo, deset let prostě na, na něčím minim. No, to je zajímavý. E, když už přeskočíme tohleto období, i co říkáš, potom ty čtyř takty, tak to už tak nějak do toho pasuje, že, že už to vlastně jako umíš, mm -hmm. tak ses vlastně vracel a jel si e, zpátky Alpe a Český mistrák a, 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 a ten, tyhle, ty, tyhle ty, šampionáty, jaký to, jak moc velký skok to je prostě z toho, z toho světa dovnitř, jakou to má úroveň jako ve srovnání s tím letím. Bylo to pro tebe, jako když jsi říkal, že jdeš do toho civilního provozu? Nebo? není, to, není to jednoduchý, já jsem, já jsem to popravdě nikdy nechtěl, nechtěl dělat, že se budu vracet o, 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 levely zpátky. Ale to, ono to vzniklo strašnou náhodou celý, že vlastně já jsem spolupracoval tady s českým BMW a oni spolupracovali s týmem českým a teď mi dali, půjčili mi motorku. Já jsem se tam vždycky bránil, půjčili mi motorku na svezení, protože říkám, ty to je dobrý. A ty časy tam padaly sami po, po roční pauze, kde jsem na tom nejel a zašlo tam pár A říkám, ty ono, tak, tak jsi mi dali takový brouka do hlavy. Uh, pak samozřejmě přišla nabídka, že bych mohl jet z Alpe, český mistrák, s tím nějaká cesta vlastně, že mistrovství se ta endurance mm -hmm. a v té v tý chvíli mě to zašlo bavit, protože jsem zase měl nějaký cíl, který neskončil v té Alpe, ale bylo to mistrovství se ta endurance úplně něco jiného, vytrvalostní s ní závod, říkám, jo, tak to je challenge, to je prostě výzva a ponořil jsem se do toho úplně stejně. A tam je přesně to, když jsem vlastně se naučil na tom čtvrtaktu až v tomhle období, protože hmm. jsem najel neskutečné množství kilometrů při těch závodech vytrvalostních a tam jsem to teprve začal celý vlastně chápat, jak to funguje, jak to nefunguje, proč to funguje a začalo mi to celý zapadat po těch letech to enduránské, který zmiňuješ jak, jak je to náročné závodění popiš, popiš to co tam uh, i, i času co se času strávený na motorce týče nebo... je to úplně něco odlišného protože při normálním závodě jedete 55 minut vlastně v plném nasazení a tím to končí při lemán 24 hodin uh, jedete těhlen z těch stintů těhle z těch závodních uh, zhruba 9 takže jedete 9 x 50 minut třeba za 24 hodin bez spánku a bez regenerace a je to náročný. Já samozřejmě na tohle jsem úplně nebyl připravený, ale skočil jsem do toho po hlavě. Tohle občas jako dělám takové věci, že jdu do něčeho, aniž bych vůbec věděl, o čem to je. Ale o to, o to, pak jako zase to dávám líp, že mám stres, mám zase ten tlak, že to musím v krátké době dohnat a udělat, mm -hmm. což mě baví. Uh, takže jsem do toho skočil a když jsem měl svoji první 24, tak uh, jsem měl za sebou asi tři stinty a už jsem byl totálně vyčerpaný. Už jsem jako fakt nemohl a přišel jsem v noci do depa. Měl jsem samozřejmě to štěstí, že jsem to v továrním týmu BMW, takže zajištěný perfektně. A přišel jsem ve dvě ráno na ten stint a oni mi řekli, že pojedu dva stinty po sobě, aby si kluci odpočinuli. Jako zvlázně to prostě nejde, já to nedám. No takže jsem měl dva stinty po sobě a nastalo, nastalo, to, že jsem vlastně oběl jeden, celkem dobře ušetřil jsem do sil, zastavil jsem, měnili mi gumy, do tanku a letěl jsem znova. Průšvih na tom byl ten, že vlastně byla zima, v noci tam je pár stupňů, to není teplo. Hmm. A jak jsem se propotil při té při tý první jízdě a neznal jsem to, tak vlastně při té druhé jak jsem vyjel a teď ten vítr, teď po Ricard tam letíte 300, přes 300 v noci, tak byla taková zima, že mě to ofouklo záda a to úplně cítil, že se mi třeba po 6-7 kolech totálně zablokovali. Já hmm. jsem se nemohl hejbat, já měl křečet do, do zadku, do stehna všude. Nemohl jsem se že jsem se dělal přilepený. Teď jsem se snažil dávat signály tomu depu, jakože něco špatně, nikdo nic. Samozřejmě jsem se koukal na to, že mě čeká ještě 20 kol. Tak to je úplně průšvih, protože tam to je psychika jak blázen. Nicméně nějak jsem to dojel, pak jsem to dojel, dojel na práškách a, a, a byla to výzva. A, a bylo to těžké, no, ale zase jsem věděl, na co se už pak připravit. Ten, ten, ten první 24 byla pro mě těžká. Hmm. Ani u toho Endurance takhle při té není nějaká komunikace prostě do, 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 helmy, jako to je, nevím, v autech při, při něco? Není, není. Prostě jenom... na, motorkách, na motorkách myslím, že není nikde žádná komunikace do hmm. helmy. Vím, že o tom teď hodně se mluví, že by to mohlo být. Myslím si, že by to dost jako ulehčilo, hmm. ale zase to ztratí, ztratí, to zase takový to kouzlo, který to má, že vlastně jste odkázaný na tu, na tu tabuli, kterou na tu vám boxeště. ukážou a, a pak máte kolo, nic nevíte. Je to takový zajímavější. Já když si vybavím, když ještě jsme ani neměli časomíry na motorkách, tak uh, to bylo lepší. Hmm. Nic mě nestresovalo. Já jsem projel rychlé kolo. To, jak to kolo rychlé bylo, jsem se dozvěděl až kolo potom a říkal jsem to je dobrý. Teď, teď všichni mají ty dashboardy a, a GPSky a v podstatě po třetí zatáčce vlastně vidějí, jestli jsou rychlejší nebo pomalejší a zbytečně se s tím stresujou a, a není to úplně, úplně si myslím, dobrý, ale, ale tohle to ty, ty, ty tabule, si myslím, že mají nějaký kouzlo a ta komunikace dohlemi mi úplně do toho nesedí, do těch motorek. Ale tak jako na tom, na tý endurance, kde seš tam jako tu, ten masakr času, že jo, tak tam by to teoreticky jako asi něco, něco přineslo, že se no, aspoň jsme byle... mohl říct, jako, hele, hošit připravte i se boli je záda. No, jasně, jako v tomhle by to bylo dobrý, ale zase říkám, tohleto, pro mě tohle to má furt takový jako větší, větší nádech toho sportu, než když si to vykomunikuju a přijdu, hmm, tam je tam hmm. všechno připravené. připravený. Rozumím. Takhle přijedu, je chaos a prostě záda, a problém, dělejí ty a to, a je to, je a to, to adrenalin, je to prostě hmm. adrenalin. Hmm. Hmm. Uh, sleduješ závody ještě takhle, koukáš na MotoGP? Sleduju, jasně, že sleduju. Tak uh, říkám, v tom sportu jsem zůstal uh, jenom v jiné pozici. Já sleduju, to zajímá, mě to cestuje kvůli tomu. Takže uh, dá se říct, že se o to zajímám v podstatě ještě víc, než když jsem závodil. Uh, kdo ti tam nejvíc furt jako baví? Tak uh, tahle sezóna mě bavila celá, protože Mark Marke se vyřadila a tím uh, jakoby všechny polili živou vodou, že najednou můžou udělat i Takže tahle sezóna byla úžasná pro všechny. A... A kdo mě baví? Baví mě to, že ty mladí závodníci teď opravdu jdou dopředu a že to, to stáří jde tak jako do pozadí. To, to mě na tom baví, že vlastně dneska jsou popředí kluci, s kterými jsem jezdil já, a který jezdili ještě daleko za mnou, takže hmm, eh, hmm. Jakoby věkově. Jasně. Takže tohle mě na tom baví, že se to posunulo zase úplně kam jinam, než to bylo. A pak je tam Rosy, který je věkově úplně mimo všechny chápání. <laughs> já samozřejmě Rosyho mám rád, je to. Pro mě obrovská ikona, asi ta největší celý o tohle sportu, ale myslím si, že jako ten moment, kdy měl přestat, už jako propás. A teď už to, už to nebude to odcházení na vrcholu. Tak, hm, to si myslím, že je to škoda, podle mě. Je to škoda, podle mm, mě. Mm, je to škoda mm. protože ten by si zasloužil odchod jako nikdo jiný co myslíš, že bychom měli udělat proto, aby jsme tady měli dalšího peška, aby tady byl někdo, kdo třeba bude úspěšnější a můžeme o něm mluvit o úspěšnějším Čechovi, jak se tady usmíval na začátku. Hm. Uh, a další takovýto závodník. A co nám, co nám chybí v těch Čechách? Tak chybí nám, chybí nám, chybí nám základna, chybí nám podpora tohoto sportu, tak všeobecně řečeno. Samozřejmě máme tady fotbal, hokej a motorsporty je někde na, Někde vzadu, my, motorosport, já si to vnímám, že to je to nejvíc, samozřejmě, ale, ale veřejnost to má jinak. A, a to, aby jsme měli nějakého závodníka, no tak samozřejmě se té mládeži uh, musíme věnovat, což uh, já už, uh, dá se říct, třetím rokem dělám, tak jak jsme si říkali. Uh, musím říct, že tam mám uh, obrovský talenty závodníky, až jsem sám překvapený, co třeba v těch 9 deseti letech umějí, když to i porovnám se sebou, hmm. jak ta doba jde dopředu tak zrovna tady, když vidím tu fotku, tak tohle je jeden z nich. Tomu klukově deset jezdí druhý, třetí rok a to, co předvádí, tak to je neskutečný. Opravdu už já někdy stojím a, a bojím se, když to vidím. A, a je to o tom se tomu věnovat. No, my samozřejmě jsme rádi, že to můžeme dělat, Tuhle věc, kterou děláme. Jak samozřejmě asi víš, tak je to, je to finančně náročný, takže to tak nějak různě pytlíkujeme my, rodiče a další možnosti, máme nějaký partnery, kteří nám s tím pomáhají, za což samozřejmě jsem moc rád. Ale furt to není takový číslo, aby jsme to mohli posunout na tu úplně nejvyšší úroveň. Hmm. Takže my teď s těma dětma máme nějaký program, dá se říct, do 13 let, ale co pak bude o 14-15 let, kde už je to opravdu o penězích typu 5 7, 10 milionů na sezónu, hmm. tak to já nedokážu říct. Hmm. Takže teď vím, že to zvládáme do těch 13, to umíme tak nějak upytlíkovat, ale, ale dál to bude celkem problematický. Co, co je teda jinýho, když to tak řeknu, v takových těch tradičních zemích, které generují prostě ty šílený kvanta těch jezdců, prostě Itálie, že jo, a Španělsko, i Portugalsko, prostě tyhle ty země, je to o tom, že je to opravdu jako větší trh, větší země, víc partnerů, nebo je to národní sport, nebo... Jasně, tak Těch faktorů je víc, začíná to tím, že u každé vesnice je závodní tráť a hmm. když tam jezdíte pondělí, úterý nebo v neděli, tak to nikomu nevadí. Tady v podstatě, když jezdíte, tak první člověk, který mu to začne trošku vadit, tak na vás pošle policajty, že ho to ruší. Tím je to začíná. Ty lidi prostě to tady úplně nechtějí a nepodporou. Další věc je samozřejmě, trh jasně, ale mají větší základny těch, těch akademí, jako jsme my, jako děláme my, tak je tam kvanta a mají z čeho vybírat. Další věc je, že mají tam několik rád víc závodů, než máme my. Počasí jim přeje jezdit celoročně. Mm. Je tam podpora té mládeže, protože samozřejmě tam si uvědomuju, že když nebudou mít mládež, nebudou mít ty markéze, Rossyho a takovýhle. Takže je to tam úplně celý jinak a proto já jsem rád, že vlastně s těma našima dětma, my tam takhle už vyjíždíme a, a můžeme se rovnat, rovnat s nima, nejenom tady na tom českém poli, který nechci říct, že nemá kvalitu, ale není to prostě něco, co by tyhle ty kvalitní kluky posouvalo dál. Hmm, tak to vždycky dělá ta konkurence, že jo? A, a, ta konkurence prostě tě posouvá k nějakým dalším výkonům a, a proto taky e, ty velký závodníci, řeknu za sebou, mají jako poměrně brzký starty, že jo? I venku prostě a, a mezi, mezi našlapanýma šampionáty. Stoprocentně. A prostě ve světě, ve světě, se závodí, tam závodí děti, u nás závodí rodiče a to je, to je zásadní problém. Místo, aby ten rodič tomu dítěti vysvětlil, kudy má, jak má, jak přidá, tak mu radši nasype peníze do motoru, aby byl o deset rychleji než ty ostatní a, a pak tam skáče, jaký má talenta. Takže hmm. uh, těch, těch věcí, proč je to tady špatně, je více. A, a, a proto říkám, proto v Čechách jedeme, je to pro nás srdcovka, i proto, aby jsme ukázali, že jsme nejlepší tady, ale, ale primárně se soustředíme na to, aby jsme ty kluky dostali do světa postupně. Uh, já možná teď klidně mi na to asi neodpovídej, nebo nějak můžeš to, ale když kouknem na naše jezdce aktuálně top, uh, nevím, Kenny třeba, že, s kterým ty máš uh, i nějakou svoji zkušenost, protože se hodně vytáh, když to tak řeknu, uh, Filip Saláč, který jedou, jak na tyhle kluky koukáš, vidíš v nich ten něco že se můžou posunout až na tu úplně nejvyšší úroveň, nebo, nebo tak tomu něco chybí, nebo... Já když vemu, když vemu třeba Olivera Keniga, kterého jsem znal vlastně od nějakých, já teď nevím, ještě nekecat, 10, 11 let, kde skoro nic neuměl a nevím, nějak mě to ozářilo, jsem si říkal, tyho, se mi to líbilo, líbil se mi jeho přístup k tomu. A postupně jsme vlastně za dva, tři roky z něj udělali českou špičku, hmm. kde vlastně dokázal uh, porážet, uh, uh, být konkurenceschopný, myslím, že i porazit uh, Filipa Salače, hmm. té věkovce, tak to jsem si říkal, že, že to je super, obrovský talent, bez zesporu. Pak se naše cesty rozešly, měli jsme každý trošku jinou vizi a jiný směr, takže jsme pak se rozešli. Z mýho pohledu on pak ztratil, ztratil dva, dva roky, kde se hledal, samozřejmě to taky nějak pitlíkoval finančně, A tohle tetěde to teď jede, jede třístovky, je dost vysoký, už si myslím, že to to nejlepší, nebo v tomhle věku si myslím, že mělo být úplně jinde, hmm. z mýho pohledu o tom, že je šikovný, o tom se nemusíme bavit. to, kde se uchytí do budoucna, nedokážu, nedokážu, říct. Už to není o tom, že by se o někdo vytáhl, že je mladý, nadějný. Už to bude spíš o nějaký, o nějaký taktice a, a, a nějakým rozumu, kde se upíchnou, si myslím já. Hmm, hmm. Když máme Filipa Salače, tak super talent, obrovské výsledky, velký, celý život mu obětoval. Ale upřímně musím říct, že v letošním roce uh, pro mě zklamání. Čekalo se od něj daleko víc ten materiál, který má tým, který má uh, zázemí, který za sebou má, to, že vůbec jako neřeší, že to vlastně musí někdo platit. Uh, přijde mi, že že trošku zaspal na Vavřínech a, a, a že se víc věnuje svý uh, medializaci na, na Instagramu, než, než tomu závodění upřímně. Hmm. Je, je to takový trošku... Je, je, to jiný a určitě já ho nedávám jako příklad pro moje závodníky. Hmm. Tak on to asi souvisí, asi hodně jistý, teď odskočím od tohohle, ale, ale, co říkáš, tadyhle Instagram, já to nechci jako hodnotit vůbec, ale, ale s tou tvojí náturou, že jsi říkal, když jsem byl pod tím tlakem a když jsem něco neudělal, tak jsem potřeboval dostat to dělo. <laughs> no jasně a dnešní, dnešní, dnešní závodníci, hlavně si myslím, jako, že český závodníci, ty, jakmile dostanou kšeltovku Red Bull na, na hlavu, tak si myslím, že už vlastně jsou jako Marquez a že už vyhráli a, a tak nějak se s tím vnitřně mi to přijdou spokojej. Hmm. já nevím, já bych to dělal jinak. Dělal bych to jinak než Filip, ale každý máme svoji cestu a, a já neříkám, že ta moje je dobrá. Ne, ani tady asi nejsme u toho, aby jsme to nějak tak. hodnotili. Uh, přeskočím k věci, která mě došla Vlastně až úplně, když jsme tady seděli předtím na začátku, že já vždycky tady říkám prostě, že byl tady Jirka Čepelák, tak říkám, Jirka je z Kolína, prostě má to ke mně kousek, tak prostě mám k němu já blízko, že jo, nějak jako cestou. Až pak tady mi došlo, že ty si seděl, vedle Vaška Runovského, s kterým já jsem závodil přesně v tomhletom autě, Aha. jako spolujezdec a ještě v mnoha dalších nějakých jiných autech a ještě si s ním seděl v tom autě, v těch žíželicích, odkud já pocházím a tu soutěž tam pořádám. <laughs> no, <laughs> jaký, to, to. jaký, to, byl, jaký to, byl, jaký to byl tohle pro tebe zážitek? Uh, bylo, to, bylo, to super, bylo to super. Já všeobecně samozřejmě vztah k autům a k rallyovém okruhem mám velký, pozitivní, mám to rád, rád to řídím. Takže tady to nebylo úplně tak, tak pro mě záživný, protože jsem musel sedět vedle. Ale musím říct, že to bylo dobrý a že jsme vlastně tu RZ tu projeli několikrát a super poznatek z toho byl, že já jsem třeba nechápal, jak, jak, on jede jednu šikanu. Já jsem si říkal, abych to je úplně jinak, když on to tam zasmikuje, přebrží, to tak, tak, jsem mu to zkusil jako poradit. A on to zkusil a, a říkal, to je dobrý, to je rychlejší. <sík> takže, takže takový jako pocit toho, že si říkám, tak to taky nevidím úplně blběv, byl, byl, fajn a, a, bylo to strašně fajn. Bylo to takový, takový milý, příjemný. Mm. Měl jsi někdy možnost teda něco takového si vyzkoušet? Nebyl jsem třeba konkrétně rally nebo nějaký závodní auto? Já jsem, já jsem jel jeden, jednou setkání mistrů v Sosnoví, ne, s o s Citroenem, mm -hmm. takový, něco podobného, tak a to vypadalo. To byla nějaká C2, tenkrát, nebo něco no, takového? C3. C3. C3, C3. C3. ODS3, nebo co to bylo? No, tak nějak něco nebylo tým. to bylo nějaký rychlý, ale, ale bylo to fajn a strašně mi to bavilo a chtěl bych se jako jednou svíst. Já to setkání mistrů v sosu měl prostě rád. Mm. To, je takový, to je takový závod pro okruháře. Mě jo. to baví, že to je furt stejná trať, že si tam najdeš tu stopu. Klasický reglí bych nebo To o tom žádná, to je prostě úplně zase nebo něčem jiným. Ale takovýhle okruhový, šotolinový, to, to bych si dal, protože to mě baví a já jsem vlastně i loni, loni vlastně v zimě jsem byl ve Finsku ve škole Armina Švarce ze Subaru a to, to bylo super. A tam jsem přesně přijel to, jo, umím řídit to dnes to machírek. A jsem tam, nás tam učili driftovat a tohle to a já, když jsem jel, tak jsem motal fůr rukama sem tam. Pak si ke mně set Armin a jel v podstatě to, co já, samozřejmě o trošku líp a dělal jenom tohle. A jsem to nechápal. <laughs> Ale musím říct, za ty tři dny, tři dny jsme tam strávili, tak za ty tři dny jsem to pochopil a normálně jsem odjel, takže jsem to dělal úplně stejně jako on. Dokonce jsem ho na jedný stage porazil. A porazil jsem Martina Semeráda z Navigátora. Martin Semeráda tam byl s náma, to musím tady říct, trošku potopit, že jsme jeli s Navigátorem takový noční stage na, na noty a jsem ho porazil samozřejmě. No. On zabloudil jednou. Vymlouvá se na to, že ten navigátor byl pomalejší, než je zvyklý. Jasně. jasně. Takže máš dva takovéhle skalpy. Ar Armina. Armina v důchodu a, a Martina. No, se počítá. <laughs> <co? laughs> Super. Uh, já ta Sosnova, ještě když to tady řekl takhle to, uh, to setkání mistru. Jo? To setkání mistrů je vždycky jako, uh, spojené s takovou uvolněnou atmosférou, že jo? Uh, večer tam probíhají ty večírky a tohle. Napadá mě ještě jedna otázka zpátky k tomu, to GP. Uh, jsou ty kluci, protože jsem tady řešil s Martinem Prokopem ve VRC že? A, a zajímalo mě, jestli ty kluci, když prostě vyhrajou nebo prostě něco, tak jestli si to dokážou ještě i jako užít prostě. Nebo je to tak sešněrovaný, řeknu, jako pravidla média a vystupování, partneři, anebo, anebo jestli za to umějí i vzít. U mě, u mě jsou to normální lidi a, a samozřejmě to jenom nedělají na veřejnosti a dělají to v kruhu svých jakoby přátel, ale musí, tak všechno, jako říkám, jsou to jenom lidi a není to, nejsou to roboti, takže si to dokážeme si to oslavit. <laughs> Lukáši, jsem moc rád, že jsi přišel. Hrozně děkuji za, za rozhovor, bylo to hrozně fajn. Já děkuji. Díky.